Zdravím všechny Pokémon nadšence, mé jméno je Houbička a já vás vítám u dalšího videa zde z Pokémon Roblox Brick Bronze Randomizer. Ano, to asi jste čekali, když tady vidíte sami legendy, že jo? No, každopádně, děkuji všem za úžasné komentáře u minulého videa. Dneska si zase přečteme takhle na začátek nějaké ty komentáře, protože ano, o to tu jde přece, že jo? A hned první, co tady máme od Petr Tot, doufám, že to čtu správně, Petr Tot, asi jo, nijak se to nemůže ani číst. Máme tady, že mi říká, ať si vezmu Enteje, Rayquazu, Suicuna, Latiose, Kuregt, nevím co je, ale asi to bude Kyurem, Giratinu, pre Jouniku, nevím co je Jounika, ale OK, každopádně z tohohle z toho bych asi vydedukoval, ano, než začnu ještě předtím, než to začnu jakoby nějak probíhat ty komentáře. Vzal jsem si Kyogra. Suicuna jsem odebral a vzal jsem si Kyogra. Už mám na 32. levelu, pořád nic moc, ale postupně se vylepšuje. Kyogra jsem si vzal, protože mi Suicune nakonec nepřipadal tak dobrý. Ano, sice Suicune tady, když se podíváme, tak už umí Ice útok, ale prostě jsem si řekl, teď vlastně já potřebuju akorát ten Rain Dance, že jo? Což jakoby je jako útok u něj. Jenomže u Kyogra ne, Kyogre se ho dá sám, což je paráda, a Rain Dance, pokud víte, tak zvyšuje vodní útoky. Takže jako, podle mě ale Kyurem teda je o dost lepší než tady Suicune. Není to jenom kvůli tomu útoku, ale i kvůli tomu, že jste mi to už několikrát všichni psali, že prostě Kyogre je lepší. Tak jsem si vzal Kyogre, no, sorry všem za minulý video, že prostě ano, měli jste pravdu, Kyogre je lepší než Suicune. Omlouvám se. Tak, teď se jdeme vrátit k tomu, k těm komentářům. Od Petra Trota, Petr Tot, jo, dobrý, tak mi napsal, ať se zvu Enteje, Rayquazu, Suicuna, Latiose, Kyurema, asi a Giratinu. Giratina je, ta se nemění. Entei, kde mám Enteje, Enteje mám tady a toho si nebudu brát z toho důvodu, že už mám Groudona, který je kamenej a umí se naučit i spoustu ohnivých útoků. Takže v podstatě kamenej i ohnivej. Jo. Ono jakoby, když se na něj podíváme, tak jako je jenom Ground, jakože kamenej nebo zemní typ v podstatě. Ale on se umí naučit i ohnivý útoky, lava plume je toho důkazem, plus další ohnivý útoky, není to jediný, jo, nebojte se, bude tam i další třeba, třeba místo toho Acid Powder, ještě uvidím, no, každopádně, takže proto si teda asi Enteje nebudu brát, že jo, potom Rayquaza to nemáme, to je jasný, Suicuna jsme teda řekli, že Kyogre je teda lepší, takže máme Kyogre, Kyurema, ten je ledovej a dračí, proč brát dalšího ledového dračího, když už mám Kyurema, který se umí naučit ledové útoky, a dračí mám Giratinu, Gazlorda, takže pak ještě teda samozřejmě tady tu Rayquazu, takže vlastně nepotřebuju dračího a ledovej, OK. A to už je teda všechno. Tak, další komentář je od Kalabuma LP napsal, Houbo, dej si do inventáře Giratinu, Rayquazu, Kyogre, Groudon, Entei a Deoxyse. To protože jsi si stěžoval, že to napsali jen dva, tak já rád přibudu. Tak, znova, Enteje nepotřebuju, mám Groudona, který umí jak zemní útoky, tak ohnivý útoky. Což vlastně umí i právě tady Entei, akorát Groudon je lepší. Podle mě, je to můj názor. Jo lidi, sorry, i za ten minulý díl, minule jsem taky říkal, je to můj názor, vy máte svůj, takže tak, jasný, pohoda, klid.
Nemusíte se hnedka rozčilovat. OK. Další tam byla Giratina Rayquaza Kyogre, to máme. Groudon, takže Entei nepotřebuju. A Deoxyse, lidi, Deoxys. Kde máme Deoxyse? Tady máme Deoxyse. K čemu Deoxyse? Je to psychický. Only psychic Pokémon. A já mám tohodle úžasného Latiose, který je dračí a psychický. Jako v obojí, víte co, dračí a má i psychický útoky. Plus se umí naučit i létající útoky, což je k nevíře. Takže vlastně nepotřebuju vůbec toho Deoxyse, když mám Latiose, že jo. Ten umí taky psychický útoky. Je rychlejší, teda myslím. Myslím, nejsem si jistý, ale je to vlastně tak, no. Takže vlastně ani nepotřebuju toho Deoxyse, i když on se vlastně umí naučit, myslím, i nějaký bojový útoky Deoxys. To je jedno. No, ještě uvidím s tím Deoxysem. Dej si tam Kyogra. Kyogra už jsem si tam dal. Počkat. Další komentář. Dále vlastně tady byly několik komentářů, abych pravdu řekl, tak jako nevím, jakoby, jaký z nich vybrat, protože tady vlastně jsme se tak nějak trošku hádali, jestli Absol byl legenda nebo Mystical Pokémon. Tak jo, takhle vám to lidi řeknu. Absol je Mystical Pokémon. Jirachi je Mystical Pokémon. Tady ten, co nevím jak se jmenuje, Fion je Mystical Pokémon. Ale lidi, já vám to řeknu takhle. Já vám to řeknu úplně jednoduše. Je jedno, jestli je Mystical nebo legenda. Pro mě je to úplně, ale úplně to samý. Takže tak. Aby jsme se příště nehádali, tak Mystical a legenda je pro mě úplně to samý, protože je to jenom jeden Pokémon, nemá žádný evoluce, v podstatě teda, kromě těch novejch, tam už to je jinak, že ten Kosmog, že jo, a podobně, tedy už mají evoluce, ale to je jedno prostě, je to jenom jeden jediný Pokémon, nikde se nevyskytuje, hrozná náhoda, neuvěřitelná náhoda, jako u legendy, že se objeví. A to je tak prostě, takže podle mě, nebo je to můj názor, only můj, nikoho jinýho, nevím jestli někoho jinýho, ale je to jenom můj názor, ale Mystical Pokémon a legendárka je úplně to samý, je teda podle mě jakože jo, jenom podle mě lidi, jo, ok, dobře, to jsme si trošku ujasnili, takže tak, když řeknu, že Absol je legenda, tak to může být i Mystical Pokémon, je mi to jedno, podle mě je to pořád to samý. Tak, pak jste mi tady psali, až se vezmu Zekroma, Zekroma si brát nebudu, když mám jak právě dračí typy, tak elektrický, protože Rayquaza zase umí naučit elektrický útoky, takže nepotřebuju Zekroma. To bych tady, kdybych si bral každýho, který mi ho napíšete do komentářů, tak už bych potom neměl vůbec tým. To už bych měl samý třicítky, pořád expit někoho jinýho. No nevím, uvidím. Každopádně určitě právě na ty další gymy třeba použiju nějaké jiné Pokémony. No uvidíme. Dej si tam Marshadow, Rayquazu, Gazlord, Giratina, Arceus, Suicune a Vulcaniona, píše Ondjasberg. Marshadow je duchovní a fight, myslím? Jo, Ghost a fight, OK. Ghost mám už u Giratiny, stejně u ní mám i fight útok, takže Marshadow tak nějak nepotřebuju, ale uvidíme s tím Marshadow. Já s těma novýma moc neumím, abych pravdu řekl. Rayquaza mám, Gazlorda mám, Giratinu mám, Arceuse už tam byl po několikátý, Arceuse zatím nevím jak s ním naložit, prostě nevím co umí za útoky, nevím, prostě já u těch novejch prostě nevím a u těch novejch plus teda u Arceuse už vůbec nevím prostě no, ten je, tady se u něj píše normal, ale já bych řekl, že prostě umí i, no, vidíte to sami, že prostě umí od každého něco ty útoky. To je strašný s ním prostě, no. A Vulcaniona jsem si dřív expil. Mám ho na 35. levelu. Ohnivej vodní, ale já ho tak nějak nevyužiju, protože já už mám jak ohnivý, tak vodní. Takže docela, jakože nevím, no, jak s tím dál. Předposlední komentář dneska tak je od pana Falkuse.
Děkuji ti za vřelý komentář. Hubo, ty jsi zanevřel na Darkrai combo. Vím, že je to docela těžký ho k tomu vytrénovat, ale stojí to za to. Jakoby, jak bych to řekl, na Darkraje jsem nezanevřel. Pořád ho tam chci, jenomže nevím. Nevím, jak to prostě s ním... Jakoby chci ho pořád dát do toho týmu, jenomže nevím, jak to mám udělat. Jestli mám dát místo Gazlorda, nebo jak prostě ten Gazlord, on je hrozně, má docela zajímavý útok, jako hodně silný bude asi v budoucnu, ale prostě vůbec se mi s ním nedaří ho vyexpit, když to Darkrai je nějaký silnější, takže já se asi místo Gazlorda prostě dám Darkraje, protože Darkrai se mi, s ním se mi hrozně dařilo a s tím Gazlordem teďka už vůbec ne, takže já se asi vrátím, jak řík, děkuji, že jsi mi napsal tenhle ten komentář, já se asi vrátím zpátky k Darkraje místo toho Gazlorda, protože on mě, prostě nejde mi to s ním vůbec, no, a to jsem si myslel, že bude fakt dobrý. Každopádně poslední komentář, v podstatě předělaný do dvou komentářů, od pana Emerald 35, děkuji ti za tvůj názor, ještě jednou, hele, houbičkáři, ten Sceptr ti řek asi nejlepší tým a seš celkem debil, protože Suicune není lepší než Kyogre. Ani ve snu Kyogre je jedna z nejlepších legend. A jo, a Absol, legenda, nebyl ani, není, nechápu, že říkáš, že rozumíš Pokémonu, většího debila jsem jak živ neviděl. Děkuju ti za úžasné dva komentáře. A ještě jednou to zopakuju. Podle mě legendy a mystical Pokémoni jsou jedny a ty samý. Omlouvám se všem, kdo si to tak nemyslí, je to můj názor, prostě to tak respektujte, nebo to, nebo klidně nerespektujte jako tu ten člověk. Děkuji ti za úžasný komentář. Kyogre už jsem si proměnil za Suicuna, zjistil jsem svoji chybu. A to, že vím něco o Pokémonech, hele, já to nehraju, protože bych o něm něco jako věděl, o každém Pokémonovi věděl všechno. Já to hraju, protože mě to baví. Takže tak. Každopádně to jsme si řekli, vlastně Pokémony, s tím Deoxysem a s tím, s tady tím Latiosem, ještě uvidím, jak a co bude a podobně, takže Deoxys si dám když tak nahoru, kdyby náhodou, tak si ho třeba změním, ještě uvidím, jak celkově to půjde. Každopádně dneska nás bude čekat Gym Leader, ano, děkuji ještě jednou, ještě to jste mi vysvětlili v těch komentářích, že ještě zpátky právě k tomu panu Falconovi, že Falkusovi, pardon, že ten Rock Smash bude fungovat, až porazím Gym Leadera tady toho stadionu. Takže ano, jdeme dneska porazit Gym Leadera tady toho stadionu. Už jsem si na něm trošku expil, vlastně ne na něm, ale na těch... vlastně byl jsem tady už vlastně za kamerou a expil jsem si trošku Pokémony tady na těch předskokanech v podstatě. Takže tady ty předskokany už mám všechny poražený, vidíte, že už prostě se mnou nechtějí bojovat, takže jdeme rovnou na Gym Leadera, který je úplně až dole. Tak, hezky se tam projedeme, tak, výborný. Kde pa je? On by měl být někde tady. A? Ne, to není on. A, tady je, výborný. Ahoj kámo! Follow me, OK? Jasný, Old Ardia Ruins, OK, jdeme na něj, ještě jsem si nestačil přeměnit Pokémony, jak jsem chtěl, no tak nevadí. Jdeme rovnou teda na něj, bez všeho možného. Prvního teda máme Darkraje, takže dobře, uvidíme, jak si povede tady randomizer, takže je plně random, co nám tam bude padat. Darkrai, ukaž se. Hypnotis. Slowpoke, uhnul. A používá psychik. Není účinný na Darkraje. Dobře, dáme znovu Hypnotis. Konečně Slowpoke spínká.
spinkej dál, sloupoučku. Já se na tebe hodím jenom tady ten sludge bomb. Boim. Dobře, moc to teda neubralo, jsem čekal teda jakože víc to ubere. Ale dobře, dobře. Feint attack, zkusíme. Super efektivní. O, oh, tak tohle je na něj efektivní, ok. Slowpoke, umře. Teď už umřeš. Kamaráde, promiň, ale pápá. Slowpoke dole. Výborný, super efektivní. Darkrai vítězí, dostává nějaký expíky, nic moc. Teda Oshavot, výborný. Další vodní Pokémon, bohužel, ale ten nejmenší stádium, což je nejhorší snad pro mě, protože to dává nejméně expů. Pokud je to prostě, ať je to prostě sebevětší level, ale první stádium prostě vždycky dává malý expy. Sludge bomb. Bomb. Woke up. OK, Aquatail. To ubralo hodně. To ubralo sakra hodně. OK. Oshavot nám spí, což je dobré. Zkusíme Feint Attack znova. A pořád nám spí, to je výborný. Já se asi Darkrai vyhýlim. Byl asi nejlepší. I když já ho vlastně můžu teďka už zabít, takže je to vlastně jedno, že jo. Tak jo, tak nic, tak jsem se ho teda nevyhýlil. A nevadí. Tyranitar! Oh, nice. Nice, nice, nice. Doufám, že tady bude jakože fungovat Hypnotis. Uhnul, a sakra, a to bude bolet. Crunch. Au, to bolelo, ty parchante. OK, Tyranitar, zemní a temný Pokémon. Hodíme tam Kyogra, co říkáte? Kyogre má úžasnou abilitku, což je Drizzle, který přivolá... to je vlastně dešťový tanec, Rain Dance, takže úplně úžasný, protože to za prvý zničí to Sandstorm, za druhý nám to přidá na síle, takže... Aquatail! Crunch. To ne, to jdi do háje. On mi fakt sejmul Kyogra. Já blbnu, já hrozně blbnu už tady, protože oni mají 56. level, což je na mě až moc velký, takže... Já se tady takhle vezmu Groudona. Jdeme na něj s tvrdou silou, no. Groudon už má taky 50, něco přes 50, jo, takže výborný. Earthquake. Earthquake funguje na všechny, to je jasný. Payback. O, critical hit, pozor. OK. Tak jo, další Earthquake. Nice, Tyranitar dole. Super efektivní a dá nám to 3000 expů, to není málo vůbec. Ještě Lyron, proč ne, to je zase malý stádium, další Earthquake, hoď ho tam. Bych vlastně mohl použít na to i v ohnivej útok, ale on má sturdy, tak jako tak by to přežil, no. Možná by, kdybychom ho zapálili, no. Kdyby měl burn, tak by to asi nepřežil, ale to je jedno, stejně je to úplně stejný, protože on je železný a kamenej, že jo, takže tak. Glemňou, ok, Glemňou asi máme taky rychle, Earthquakem, šubo tam. A Glemňou dole, takhle se lidi XP Groudonem, to je, aha, my jsme to udělali, sakra. Ok, takže jsme ho porazili, získali jsme další bench. Creator bench. Oh yeah, právě jsme dostali Creator Bench, nice. Můžeme dávat Pokémony na 70. levely, což asi stejně by trvalo hrozně dlouho. S tím, jakože s tady těma levelama, co tady potkáváme. Rock Smash, nyní můžeme teda konečně používat, což je konečně úžasný. Hurá, tyjo, můžeme se vrátit. Dostali jsme 78. TMko, což je Bulldoze, výborný. Což určitě bychom taky mohli využít Bulldoze, což je jasný. Old Area, jasný, ruiny. Tam bychom se teďka vlastně mohli vydat do těch ruin. Je tam legenda. Což by jsem docela rád našel, nějakou legendu. Co jsem mi psali, tak tam má být teda Victiny. OK.
Victinim ještě nemám, jakoby tady v randomizeru. Takže by se jí docela chtěl najít, jakože. A chytit samozřejmě, co jinýho, že jo? Jo, takže já se teďka si vrátím do pokémonského střediska a jdeme do těch ruin. OK, jsme u ruin a jdeme dovnitř, jdeme najít tu legendární, nebo mystikál, abych byl přesnej, pokémona. Protože mě pořád z toho obviňujete, tak budu radši říkat mystikál pokémona. OK, dobře. Jdeme najít teda toho mystikál pokémona. Tady máme ten shooter, který chceme breaknout, jenomže počkat moment. TM? Aha, my to na nikom nemáme. To bude ten problém určitě, no. Počkat. A tak já teďka nevím, na kterým můžu něco dát. Můžu dát něco na Rayquazu? Yes? Au. Oh. Dobře, res tam pryč. Res nepotřebuju. Yes. Výborný. Bych radši nějaký růst, nebo jak se to jmenuje ten útok, jak si přidáme zdraví. OK, jsme zde a je tady nějaký týpek. Hej, kámo, ty se mnou nebudeš mluvit? Jo, budeš, dobrý. Ekans, I hate Ekans. No, já taky hledám Ekance, jakože taky bych ho rád našel, protože bych ho rád tradenul s tím týpkem. Je tady vůbec něco? Není. Očividně není. OK. Koukneme na druhou stranu. Tady nic. O, Lurantis, ale Lurantisa nechci. To je travní typ. Ne. Děkuji, nechci. Zase ten z těch novejch. Tady by měl být nějaký pokybal. Není. OK, takže jdeme dál. Prostě kašlem na to, jdeme dál. Tady nemůžeme jít, tam taky ne, takže půjdeme tudy. OK, a zase mě tady někdo otravuje. Hippovdon. Ne. Děkuju. Nezájem. Hippovdone. Jsi malej level. Když už něco, tak hledám nějaký větší. Každopádně budeme hledat tady. Teďka asi. Přemýšlím, jestli si nemám vzít nějaký repel. I když vlastně ne, nemůžu si vzít repel, protože my musíme najít Ekance, že jo. A tady se spavnuje, i když já vím, že to je randomizer, tudíž Ekance můžeme najít kdekoliv, tak i tak teda jakoby si nedám ten repel, protože je možnost, že se tady právě že spavne. On se vlastně právě že může spavnout kdekoliv, takže i tak jako tak prostě ne. Nedám si repel. I když ho mám teda jako. Tady nemůžeme jít, sákra. Takže prostě jdeme dál, no. Wow. To je... Behejem. Ty krásko. OK, Fate Attack. By měl fungovat. Jo, funguje to hodně pěkně, super efektivně. Ho, to jsem věděl. Hidden Ability. Oh, Hidden Power teda, spíš jsem chtěl říct. Ale dobré. Sejmem ho, dáme XP. Jdeme dál, 700 expů, to jsem chtěl, ale pořád to není nový level, sakra. Kudy mám jít? Tady je, aha, tady je díra, já jsem si ji vůbec nevšiml, OK. Jdeme hledat dále. Kde to jsme? Halo? Tf, kde to jsme? Wow. A tady jsou dva vchody. Sanctuary ne. Ne. OK, tady jsou dva vchody. A nevím, jakým se mám vydat. Zkusíme tady ten dolů. Zkusíme ho jenom. Já přesně nevím, jakoby kudy se má jít. Aha. Zajímavé. A tady není nic. Oh, wow. Tady asi ne. Zkusíme na druhou stranu. Jestli tady něco, jako nějaký pokybal, nebo něco tady jestli není. Čerim. To je švestka tohleto, tyve. Až na ten konec to vypadá jak švestka, tyjo. Ale dobré. Nějaký květ, to je na hlavě. Ojojojojoj. Takže tady taky nic. Oh, ne. Seblej! A Seblej, já bych sem chtěl, protože...
to jest Pokémon, na kterýho můžu najít i Mega Evolution, to vím. Já bych ho nerad zabil, ale bojím se teďka. Tak jsem ho zabil. Do prčic. Aspoň máme nový level, aspoň že tak. Dobrý, jdeme dál. Jdeme zpátky teda vlastně, ne dál, ale zpátky. Tam byl vlastně ten druhý vchod, zkusíme využít. Takže tam nemůžeme jít v podstatě, nebo jo, počkejte, já teďka nevím. Kingdro, hej! Ty krásko, ok, Kingdro zhypnotizujeme. Zkusíme ten... to kombo, i když vlastně já už ani nevím, jak bylo to kombo. Sludge Bomb. O, není to očividně funguje ten Sludge Bomb, to je výborný. Tak ještě jeden, hoď ho tam. Výborný, Kingdra dole. 1000 expů, dobrý. Tak, já si nejsem jistý, ale tam asi neprojdu. Takže půjdeme asi tudy. Tady taky neprojdu, hej, what? What the hell? Tak projdu tady? Nevím, opravdu nevím tady to, tyjo. Keknia, ježišmarja, ne, Kekniu ne. Kekniu nechci. Neci. Mě by zajímalo, jestli tady něco je. O, tady se dá projít, wow. Paráda. Aha. Ale dál už ne, sakra. Ok, musíme najít nějakou asi cestičku, by to chtělo. Tady nic. No, nevím. Wow, Feromosa. A to jste mi říkali, že to je vlastně taky Ultra Beast. Nebo co já vím, tak tohle je myslím Ultra Beast. Nejsem si jistý, takže si hypnotizujeme jí prvně. Dobrý, spí. Spinkej, hodná holka. Zkusíme Sludge Bomb. Já jí zabil. Sakra. Já jsem jí chtěl chytit, ale no tak. Ok, je, myslím, že čas. Myslím, že hodíme tam ten jeden repel. Jus. Tak. Já to tady chci nějak prozkoumat. Jestli tady je nějaká cesta. Prostě tam, kam potřebujeme. Tam nějak prostě musíme dostat. Teď to musí někudy jít. Se tam nějak dostat. Očividně tudy ne teda, no. Tudy taky to nejde. Tak jakože kudy máme jít, to fakt netuším. Já se možná podívám na internet, protože já tady fakt netuším vůbec nic. Nechápu. Jo, aha, takže tím, jak jsme porazili toho gym leadera, tak on nám dal nějak ten červený ten kámen a my jsme ho semka dali. Ježíš, já jsem blbej, až to bolí. OK, takže teďka se tam můžeme zase vrátit. Ježíš, já jsem odsaz, fakt. OK, a konečně se nám teda tady otevřeli červený dveře, jo, tak už jsem to docela pochopil, dobrý, už je to dobrý, už jsem to pochopil tak nějak. Paráda, dostali jsme se semka. A co teď, jako? Co teď máme dělat? To by mě nejvíc tě, jakož zajímalo. Tady budeme muset asi ničit kameny. OK, jdou se ničit kameny. Yes. Tady nic. A budou se tady nacházet pokémoni. OK. A šakla nechci, šakla ne. OK, jdou se ničit kameny, očividně. Yes. What? Hej, já to našel? Hned na podruhý? Hej, halo? A co teď, jako? Co teď? Jako, o, tady, aha! King's Gels, Green Color. Takže teďka zase se musím úplně vrátit na zpátek. No to si děláte ze mě srandu, ne. To snad ne. O bože. Tak, konečně jsme zpátky, teď teda vraž tam zelený, výborný. A teď zase se znova vrátit
k těm dveřím. O bože, to je furt tam a zpátky, furt mě, už mi to začíná docela štvát tady to. A bože, už mi docházejí normálně ty maxerpely. Zelený, zelená, jdeme do zelený. Tak, pak bude fialová a pak už nevím co, pak bude finální. Bude zase nějaký puzzle tohleto určitě. Tak jo, jdeme až nakonec očividně, no. Bože, co to má být tohleto? Aha. Počkej, to je nějaký. Červená. Aha. What the? Oh, aha, takže. Aha, pozor. Musíme prostě hledat. Jasně, musíme takhle ničit ty. Musíme nacházet a ničit a všechno a asi jsem to zblbnul, bože. Tak. Já jsem to asi vážně skonil. Protože já už se teďka nehnu, hej, halo. OK, můžu stisnout tohle a výborný, to se mi znovu udělá zpátky, OK, O, konečně, nice, konečně se mi to povedlo. O, bože. O, a teď jsem se vrátit úplně na začátek, no ty kokos. Předposlední část. O, výborný. Tak jo. Asi doufám, že už poslední tohle stojí, jak už fakt nevím. Fialová místnost, konečně poslední. Do prčic. OK. Tak pojď, jdeme na ten puzzle poslední, tyjo. Co to zase je? Wow! Pozor, tam bys nechtěl spadnout, kámo. Co se skrývá za tímhle s tím vším? Vůbec nic! O bože. Jo, počkej. Tady nějaká páka. Ne? Na to nejde kliknout? To má být asi jako nějaká... Aha, to má se být jako torčka. OK, dobře. Já myslím, že to je páka nějaká, OK, dobře. Jdem se dostat až na konec? Halo? Jo, počkej, tady je něco. A na to nejde nějak jakože odebrat, halo? Já to chci dát pryč? Dobře. Očividně se asi musíme vzít tam tu torčku a opálit to, nebo já nevím, co tady máme dělat. Oho, jo, fakt že jsme si vzali tu torčku. Wow. Oh, tak to je hustý. Tak to by mě nenapadlo. To by mě ve snu nenapadlo tohleto. Wow. Tak to je hustý. Tak to bylo fakt úžasný tohleto. OK, dostali jsme se na druhou stranu. A... Já se mne nevyškrábu. Už. Co? A, výborný. Co to je za mumii? Jo, počkej, to je King of the Jewels, to je ten týpek, co tam byl. Blue color, výborný. Můžeme si ještě třeba něco vzít, třeba ty drahokamy, co má na hlavě? Že bychom ho takhle vykrádači hrobu, aby jsme byli úplní už. What the fuck? Cože? Hej, co? My proti němu budeme bojovat? Cože? Oh, my ho nemůžeme zhypnotizovat. To je blbý. Můžeme ho aspoň... Super efektivní, jo? Tak dobrý, aspoň něco. Cotton Guard pořád si zvětšuje defenzi. A už má 55...
5 levelů, takže dobrý. Piš. Výborný. Pojď, teď skapeš, slož bombem. Výborný, super efektivní, je dole a my dostaneme pořádně expu. Pojď, hele. Jenom 2000 necelý, a to je blbý. Pensage! Travní Pokémon, výborný. Hypnotis bude fungovat, výborně funguje. Tak pojď. Sludge Bomb ještě. Super efektivní, o. Fajn, to tak poslední útok. Šuba tam, výborný, Pensage dole. Ten dal málo expu. Azuril! Ten nejmenší stádium, měl si srandu? Zase ty vole medvídek skákající na kuličkách, no to je úžasný. Na svý kouli. Jedný. Slam. Oh shit. To je silnej ale. Skap Azurile. Super efektiv. Jenom 400 expo a máme další level, to je hlavní. Vulkanion, cože? Dobře. Vodní útoky na něj budou fungovat úžasně. Aquatail. Počkej, proč jsem sakra nepoužil jiný útok? To Water Pulse. Sakra, hořím. Don't Effect, cože? OK, no, tak to jsem trošku podělal. OK, Groudon, šubo tam. Vlastně ten má taky, ale slabost vůči vodě. Hydropumpa. Sakra. Earthquake. Ty, on to přežil, ten Parchant. Krásko, mi se totálně sejmul toho. No to si děláš srandu. OK. Rayquaza se to zvládne. Ta je rychlá, ta je dobrá, ta to zvládne. Můj brat málo. Crunch? Zkusíme. Hlavní nezabí, výborný, otvere efektiv, nice. Ne, ona je nezabila, ty krásko. Takový malý kousek, no tak. Heaterball. O bože, 8 HP mu zůstalo. O nice, výborný, porazili jsme ho. 3000 expu, hezky. You are worldly, ok. Toť vše? Aha. Free the Pokémon? Cože? Co to bylo, jaký free Pokémon? Hej, halo? On nám dal free Pokémona, nebo co? OK, očividně se teda vracíme zase úplně na začátek. Oh, poslední část, poslední tuplík a nakonec nás stejně ještě někdo vyzve. O, oh, Shelgon! A jdeme se ho chytit, lidi. Shelgona chci. To je jasný. Hypnotis? A? A? No šup, dělej, nači se. No, výborný. Dusk Ball, šup. Házej. Jednou? Po druhý? Po třetí? Je tam! Není, děláš si prdel. Oh. Dusk Ball? No tak. Jednou? No tak, to si děláš prdel. Dragon Claw. No tak to jo. Hypnotis? Dusk Ball? Jednou? Po druhý? Po třetí? Je tam, výborný, nice.
Pokédex, výborně, máme Shelgona, nice a můžeme jít zase dále. Jdeme tam konečně umístit ten poslední duflík. A nyní se nám teda otevřely poslední dveře, jdeme na ně. Já si říkám, jako ten Indiana Jones tam sice hledá nějakýho Ekance, jenomže my jsme tady otevřeli místnost pro legendárního Pokémona, jako vážně? Oh, Pokéball. Wow, Ralts. A Ralts bych rád chytil, jakože. Jo, to jo. Ralts má surdy dokonce, wow. No pojď. Výborný, je tam, tak to bylo jednoduchý. Máme Ralce. Opak můžeme vyexpit třeba na Gardevoir nebo na Gillydam, i když to asi stejně tady nebudeme dělat, tady spíš bych to chtěl... A, Nugget, nice. Je tady ještě něco kromě těch Nuggetů? Tamhle Victiny, oh. Tady ještě nebo další? Další Nugget, hezky. A tady bude ještě jeden Nugget. Big Nugget, oh, pozor, Big Nugget se dá prodat za 10 000 Pokémony, tož je nice. Tady bude Victiny. Oh můj bože. Victiny! Jdem si chytit Victinyho. OK, takže Hypnotis. Aha, on nám ho nevojtnul. OK, Flame Charge, do prčic. OK. Ještě máme čas, takže Super Potion. Healy. Ještě jeden. Protože to není Hyper Potion, tak musíme dát dva. Reversal, super efektivní, ale moc mi to neubralo. Hypnotis, šup, hypnotizuje mého hajzlíka. Výborný. Tak já ho ale nesmím zabít, to by bylo blbý. Proto použiju slabší útok. Výborně, super efektivní, naštěstí ho to nezabilo. A hodíme po něm Dusk Ball, protože tady se Dusk Ball docela využije. Jednou. Po druhý. A škoda. Vouknul, výborný, takže nás bude se hantit hajzlík. Hypnotis. To si děláš prdel. O můj bože. OK. Takže... Back, naštěstí mám revivy. Potřebujeme ho sundat tím Darkrayem, protože Darkray má jediný hypnotis a ten je nejlepší na chytání. Že ho zhypnotizujeme, on usne a pak potom ho chytneme. Tak. Pokémon Darkray Switch. Výborný. Zase reversal, OK. Hypnotis, pojď, no tak. Can't move, děláš si prdel? Oh, bože. Já ji snad nechytím tu šmejtku. Speedrose. Headbutt. Prosím. Výborný. Hypnotis funguje. Teď pojď Dusk Ball. Bohužel nemám Master Ball, to by bylo jednodušší. Jeden. Dva. Tři. Je tam!
Chytili jsme Viktory! Woohoo! Další legenda, nebo ten Mystic Pokémon. No, konečně, je tam. A s touhle bombou se s vámi loučím. Pokud se video líbilo, budu rád, když hodíte like, případně odběr, případně komentář, případně mi napište zase nějaký ty krásné komentáře, jako byly dneska. A ještě jednou se omlouvám všem ostatním, koho jsem nepotěšil, že o Pokémonech nevím nic. Mějte se krásně, houbičky s vámi a zase příště u dalšího videa, či streamu, či kdekoliv jinde. Mějte se krásně, houbičky s vámi a zatím čus!